Když nemohou předškoláci do školy, rozhodly se tři učitelky zprostředkovat atmosféru školy dětem doma. Natáčejí několikaminutová videa, ve kterých shrnují základní znalosti a dovednosti, které by měli budoucí prvňáci znát. Našimi průvodci jsou tito dva kamarádi, jsou to sourozenci a jmenují se Eda a Hanička Benešovi. Maňásci už provedli děti školou, naučili je správně držet tušku a teď se pustili do poznávání geometrických tvarů a prostorové představivosti. Role žáků přebrali učitelky, přesto ale máte pocit, že v lavicích sedí školáci, alespoň podle chování. Je okopírované od žáku a je to proto, aby i ty děti přes ta videa viděly vlastně, co dělá špatně, na co upozorňujeme. Videa mohou používat rodiče při přípravě dětí do první třídy a mohou tak získat alespoň základní přehled toho, co by měli před nástupem do školy umět a porovnat to se schopnostmi svého potomka. V době klasických zápisů mohli s případnou nezralostí dítěte poradit učitelky. Teď to spíš leží na rodičích. Zralost toho dítěte, to už opravdu si myslím, že je otázka toho, že to dítě musíte vidět a musíte nějakým způsobem s ním být, ale v online prostoru se obávám, že to úplně poznat nejde. A tak zatímco v loni se stalo, že kvůli formálnímu zápisu byly do škol přijaty děti, jejichž schopnosti prvňákům neodpovídaly, letos rodiče častěji zvažují odklad školní docházky. Obávají se totiž distanční výuky, která je během prvního školního roku velmi náročná. Letošní prvňáčci si užili výuky v lavicích během září. Do školy se pak vrátili až v listopadu. Od března se zase učí z domova.